Drazí poutníci, drazí bratři a sestry v Kristu. Jménem papeže Františka, jehož zde v České republice zastupují, vás všechny srdečně zdravím. Přeji vám vše dobré, přeji vám požehnání Boží. A na přímluvu svatých Cyrila a Metoděje vyprosuji vám hojné Boží požehnání. Děkuji za všechno. Děkuji vám. Nuncius mluví nejenom slovy, ale také úsměvem. My děkujeme. Drazí přátelé, na závěr této slavnostní bohoslužby bych rád poděkoval mnohým. Děkuji panu Nunciovi za slavení mše svaté a také děkuji především vám všem a zvláště krajovaným, kteří jste připutovali dnes opravdu celé naší vlasti. Máme z toho radost a také zástupcem všech dalších složek a spolků. Rád bych poděkoval také všem zpěvákům a muzikantům za přípravu i vaši službu při této liturgii. Děkuji všem muzikantům, kteří přišli a obohatili tuto naši liturgii. Děkuji všem pořadatelům a organizátorům Dnů lidí dobré vůle i této poutě. Děkuji pracovníkům České televize, Českého rozhlasu za živý přenos této bohoslužby a v neposlední řadě, bratři a sestry, každému z vás. Vy, kteří chodíváte každý rok na tuto pout, víte, že vás tu čeká zpravidla horko a přesto jste to nevzdali. Takže velké díky, ať odcházíte z Velehradu, z této pouti naplnění a s trošku větší chutí do toho, že i když náš svět a život má problémy, tak Bůh je na naší straně, abychom je dokázali vzájemně řešit. Požehnané dny. Pánstva, Bože, ty jsi podvoze a zdroj všechno požehnání. Ty se raduješ, když se upevňuje a roste zbožnost tvého lidu. Vylej své požehnání na tyto křížky, medaiky, křivesky a památky a střivší těch, kdo je budou s vírou a úctou užívat, a dej a čím to prospívá k prohloubení jejich víry a zbožnosti skrze Krista našeho Pána. Amen. Ružence, milosrdný a věrný Bože, požehnej tyto ružence a naplň svým požehnáním každého, kdo ho bude při modlitbě používat. Aby přitom zbožně rozjímal o tajemství života, smrti a vzkříšení našeho Pána Ježíše Krista. A na přímluvu Panny Marie zkoušel svou lásky plnou ochranu a pomoc. Skrze Krista, našeho Pána. Amen.
Pán s vámi. Ať je jméno Páně velebeno. Pomoz naše je ve jménu Páně. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.